Ja som tomuto zakrastenom meste. Idem si pre baterku. To už nebaví. Chceme si oblečenie. Ale otvor sa. Zatekajú tu dvere. To nebaví. Tu to panelák. Aj to predám ten byt. Kúpim si potom, neviem, traktor asi ako býva v tomto byte. Taká prsi ako vždy. Zajtra ráno, tak to uteká domov. Tak, to je strážnice. Dám si to do kufra. Chvíľku som tu pobavil základné veci. Má to 2 na pláne utiek. Tak. Ideme vytáhať. Tak, a startujem. Zapnem si rádio. Svetla. Vítejte u dnešních zpráv, dneska bude pršet, majte se. Ja sa tento nájdem si tu moju písničku, dám sa USB-C a zapínam. A kde to ide. Utekáme. Nekonec to je sa dál. Téma utěká do Novogradu. Klasíky sa nespia? Co to znamená? Tu auto tu. To nespia, pane Bože. Utekáme. Ja to dokážu. Zase idem pred mesta. Idú. Ty no, tak sa zdedím, ako to mi nevadí. To tako nevadí. Neviem, ako je tak prisiel niekde v takejto mestiecké alebo dedinky, neviem. Ale som rád, keď nebývam v tej malenkom bytíku, je na káka, potom bude kakať, hahaha, to humorný človek. Hospodka. Človek. Zajímavé mestiesko. Kostol, zbytok, citrín. Týmto si smeru. Tak. Prosím, mám ísť doleva. Tak, do kopčeka. Chyba máte na faru v kopčeku. To je ono. Dobrý, ten kam zase nefunguje. Co? Nic, vy jste tady na tu farmu za těch 20 000 zlotých, že? Jop. Jo, tak, co mi to aktivuje, to nemáte klíce, no. Jo, takže ta farma já ji prodávám už asi 10 let používaná, tak asi jako, za to péči, no. Ale já vám tady dám číslo na místního mechanika, on vám to tady všechno ukáže a tak. Tady máte smlouvy, všechno podepište, je to tam, tady máte prostě, jo, podepište. Chápete? No. Tak mi to ono podepište. Tak a tak. Tak, jednu si vezmem, tak. No a ještě ty peníze mi dejte. Sakra, idem preto. Tak ježiši, trestně mám, já to nemám zapojenou baterku. Tak Peťo, dobré. Toto dát. Děkujem, majte se, já jedem. Dobrý. Já jedem do vedlejší vesnice. Miksuje dla was DJ Tenga Knaga.
blázon. Tak asi tu idem preparkovať. Kde je Turek? To je za oko. Pekné miesto. Tak. Tak. Vypnem motorek, vystúpim, zatvorím, vyberem mobil a zavolám. Trnk, trnk. Áno, áno. Mohli si mi pomôcť jednou farmou? Jaká farma? Stará farma. Myslíte tú farmu, co byla na prodej? Áno, asi. Jo, tak co potřebujete ale? Na Ukázať, povedať, ako to funguje. OK, za chvilku tam budem. Hele, je tam. Tak. Idem si sedkať. Pivko. Si tu zabudol. A plné. Mám si dať? Neviem. Tak. Čakáme. Co to prosím zase táto? Jsem zrovna jel, od souseda jsem opravil takto. OK. No takže, dobrý den. Dobrý, Já jsem dobrý. Tomáš. Vy jste? Fejmo. Dobré, můžeme tykat? Možné. Dobré. Dobré, tak Tejmo, co potřebuješ ukázat? Všetko. No všetko, no tak mi odemkni. Děkujem. Pěkný domček. Moderné vybavené, nějaká konsola, nějaká kuchyňka. Tak, zajímavé. Co je tu? Jak se to otevírá? Tak. Pluch tu máš. Na orání. To je pěkný. A ten Fiat. 1300 DT. Demčané. Asi to stata nebude. Zkusím potočit klíčka a baterka, když se Olej. neudělá. Jaké brány tu máš? Ty jsou pěkné, to se když te používá na kultivaci, jo. Pluh, na malování, to ti když tak všechno vysvětlím. Jo, sekačka, co to je za model? No mám taky od Pottingu, ale o něco menší to je. Jo, 350, tak to má 3,5 metrů, to máš fajné. Co tu máš dál? Nějaké vlečky, no. No, ty pružiny úplně nevypadají nejlíp, jako. Jo, tyhle ty věci, no. Náprava, no, to se musí opravit, jako. No, druhá je úplně na to stejno, no. Je vidět, že asi by kupovali na stejno. A co je tady za těma tam vidím, počka, nějakou kabinu. Zetulek! Nějaký krystal. Co to je? Au. Já to nevidím. Já tam- Na tom vykladáš. Ale má to krátký předek, takže to bude
a má to zkušenou kapotu, a že to bude buď 101 nebo 81. 120 a 160 jsou delší. No, co ještě máš? Nevím. Co je tam, ne? Děvnička. Pekné, pekné. No jo. Je pekné. Otázka, proč jsi šel za tebe a ne dveřma? Nevím. A. Chtěla řeku. Co je tu? Vlečka. Něco podobného jsem když měl, to je asi od Falshitu. Nevím teď. Jde se podívat na spozu plodím. Já vím, co je vlečka. Dobré, víš. Byla taká menší, no. To vypadá pěkně. Taky jsem zvažil, že si něco takového nechám postavit. To už bylo. Aha. Co tu? No, máš pěknou půdu, takovou velkou. No, jako ty vrata, no, jak se tam ty bajky dostanou. Je to zalezlé. Počkej, já si dojdem do Trabantu pro takovou věc, aby to šlo otevřít bazadlo. Jako vesak slabý, tak si to jen potiahnu. K tomu ukážem. Pane, mám něco ukázat? Tak nastíkám to? Počkej, pane, mám něco ukázat? Pane, No? ty jsi asi slabý, to se dá otvoriť. Vidím, že se nebaví na válke. Tak já si to hodím do kapsy, tak. No, to bude asi na ovce. Nebo na placu, no tak, právě. Počkat, co je tu napsat? Víš, co jsem z toho ovce? To je roky, jaké ovce tu boli a také. No? Však jo. No, žumpa. Žumpa. Nezvunkuje. No to je asi všechno. Ještě asi tady něco na ní. Nic. Vidím tam gumy. Gumy? Gumy. Vygumujem tě. Se pak ukradnem na Trabante. No tak já bych asi možná vytáhnu toho krystala. Podíval bych se, jakým stavu zkusit to nastartovat. A případně to bych to dneska měl na dílnu. Tak jo. Ale tak, já si skočím pro traktor. S tím nějakým. Jo. A za chvilku jsem tu. Tak, co to tu je? Drevo. Drevo, tady mám nějaký cihla. Tam mám nějaký beton tam vzadu. Neprokočí se to doufám. Tak. Asi jdeme se vystěhovat. Kurva. Tak to bylo poslední. Dneska to vypadá pěkně. Moderné, voňané, to taky.
Okej. Tak jsem tu. Vidím. Tak se chod to ulovit. Jo. Сегодня ты прошлый там, сегодня ты вроде. Ой. Смотри, не знаю. Отстань, Максим. Сейчас это на камеру. Погнали до вас уже. Так, с вами. Nahojda Stefania, to... Ficava possuto tempo... Cazzo. State volando, poi. Questo qui del cane, Mám to. co skryty pomyśl. Hotovo. Super. Ejmo, hotovo. Aha. Ale zajdem si
Půjdu na zadí a podívám se na to kryštála. Ok. Ja sa do autánku, to tam mám. To asi sa trasy, neviem. Ale druhou stranu toto je lepšie. Tak. Čo to bol za zvuk? Aký zvučený to. Kde je tak dlho? Dobre, pivo. Keď ticho zrazu v tom meste. Jasne, že tento musím to dokaziť. Ty vole. To môžu takto chvíli, pane Bože. Jsem tam asi nalil starý benzín, no. Jak to kouzí. A toto je mechanik, OK. Já jsem profi mechanik, nejlepší v okolí. Nebo takhle. Přivezeš mi stroj, já ti ho bez problému opravím a bude prostě jezdit, bude fungovat, ok? Si to rovnou odvezem. OK. A to bude vypadať, zase budem robiť často drevo. Tam robí. Ty vole. Čo robíte? Se koukám. Mám to přední aparát a budeš muset celá jít ven. To je úplně zlezlé. Se koukám, jestli je tam počkej, se koukám, jestli je tam zapojený stav. Není zapojený stav, tak já ho zapojím. Snad baterka tam je, snad něco vydrží. Jdem to zkusit. Jau.
Do třetice všeho dobrého. Můžeš mi prosím navigovat? Možno. Rovná. Nemusíme potom zabít. Sa to Tak. prkotí. Určite sa to prkotí. Už jsem zatím ve stolik věcí, ale ani jednu jsem se nepřevrátil. Jednou jsem vezl na tom já vyju. Ehm, Nechceš přezvat gumy na autě? nie, Jsem nie. rozpíchnuto. Dobré. Tu postojíme, alebo co robíte, pane? Tak já si naložím hevel. Vy ste niečo pil, pane? Má tam hevel něco pil. Vypnem ústa. No, takže. Zajímavé. No. No. Jak jsem tam všiml, že jak ta převodovka je jaká divná, vůbec tam ještě dávat jako rychlosti, takže tu vyměním. Aha. A asi tam dám širší kola, vepředu i zadu, širší blatníky. Když, nevím, jestli tam jsou teď úzky, další zastělky určitě. A světači dám do masky, protože tak to nedává smysl, když tam máš nakladač. Okej, je to na tvojich rukách. A to je asi tak všechno, co tam udělám. Možná ti tam ještě dám majáček. A to je tak všechno. Je to jen, co s tím urobiť. Hodím to dokupy. Ale tak, ještě něco potřebuješ teda? Když už jsem tu. Asi nič. Dobré, tak já jedu. Ty? Ježiši. Prázdne miesto. Tu budem parkovať. Lebo sa to bude... Vlastne tu kombajn nemám. Treba robiť kombajn? Neviem. Jídla. Ja si vám zdroj moje peniaze. Lovka, to asi je moja. Určite to moja, aby to mám zjesť na ňu. A jen sa nedostane. Ak vymení. Dúfam, že donesie nejakú batériu, ktorá môže nastaviť toho proste jadra. Čiže neskôr si posklízim na túto lúku. Až sa budem nudiť. OK, nemám veľkú nožku. A pýtam sa. Vlastne mám tu tú motorovku v aute. Neprevodnú ťažiť drevo. Uvidíme. Aha.
Radio. Sadnem si. Funguje to radio? Co robí tento sudík? Vítejte u dnešních zpráv. V dnešních zprávách si řekneme, jaké bude počasí. Dneska bude 17 až 19 stupňů, takže si vemte mikiny. Děkujeme za pozornost a bude slunečno. Furt si raduje si. Toho asi nezbavím. Asi pustím nejakú písničku. Klik. To sa na nejakú písničku spije. Ránové stál som skôr než slnko vstáva. Batohu sen a srdce ešte dravé. Sviska utekám, veď to nie je zábava. Hľadám miesto, kde môžem byť naozaj pravý. Po ceste len vlaky, polia a vietor. V hlave melódy a v duši slobodný kvet. V srdci mám plán, nový dom a nový svet. Studničke pod váhom si kámo všťujem. Ja si budem do vás, co? To povedal si ma, že ja zapojím. Kde moje srdce klopká, tam je môj dom, môj hlas. Studnička volám ťa, tu chcem sa, tu chcem život očí koho šťastia. Nechaj ma ďalej ísť. To vyťahovám. Tu mám tieto noci. Do rozpráve. Každý krok je To sa nový pozrie. deň, stačí len zaciať Je porazky radnica. Nechajte ma žiť. A tie pomocky nezoberem. Na to sa mi pomocky. Fajn, potom sa také odpísem. Je, srnka. A kde je tak dlho? Utrpí si s kým mi dohrali. Nikto nejde. Tu. Mám kanceláriu. To je dodávka. Nazdar. Čau. Jsem si musel dneska jet půjčit dodávku, protože moji dodávku jsem nabalil do stromu, no teď ji mám ve servisu. Ach jo. Mám pocit, že je to stejné, co máš. No, přijel jsem si nějaké názadí. Mágie. Dobrá, tak teď. No, přijel jsem si nějaké to názadíčko. Aha. To se rozhodl, že se člověk podívá na to Fiata. Aha. Světilka. Světilka. Takže od toho prejsť veľkého prvý. Tak, plus. Pokiaľ to je východ, idem sa pozrieť. Co to je? Sú cely. Jasné, si. Cielky. Dúfam, že budem robiť dobu. Výhod fajný. Balíky, nebudem si dávať prácu.
puścił. Hopa. Počkej, musím trošku to promáznout. Vezmu si spray. Siadłem się tu. Bacha. Tak, počkej, zkusím se rozjet. Co to było? Moc to nebezdí. Tak. Moja prasa chodí o Panie Boże, ja to... Se vystihnu. Co tu bude za dole? Zkouším, jak to jezdí. Ale počkej, ale to ještě jednou zkusit na cestu projet. Do kopce. Aj. Klasiki. Close toho veľkého mesta. Utekaj, ratatu. Jaj. Dobra to jezdí, ale bude to potřeba pak nějakou držbu, no. Aha. Nafty, budeš muset pak jet na tanka, bez nafty to není. Mhm. Ale tak, mě se. Čau. Kiedy nie chcę opracować, całkiem zajść do dziedzinki.
Ale prečo? Tak, zatvoríme. Auto. Áno, vypnuté. Tak, idem si ako prebehnúť. Tak. Vlastne. Pôjdem po ceste, alebo pôjdem cez tam túto. Tak. Lovka nejaké. Tak vpravo pôjdem. Juj, do kurčeka. Poď, poď. Tak. Kostol. Krst. Do tej krst mohol zajít. Ešte zavríka. Auto. Ježiši pán. Ježiš. Dobrý deň. Čo tu nie je? Juj. Dobrý. Hello. Tak sa tu máte? Dobrého. Namažné. Čo? Jak Prosím? namažné. Jak namažné. Je pivo? Ano. Aké? Všechny druhy. Tak budu já. Dobré. Načepovat. Hej, Tom, neběhej tam. Co? Ale nic. Já se tam dáš městve. Aha. Tady to máte. Ďakujem. Tak 20 zlatých. tady máte. Děkujem. Tu asi sadnem. A idem popíjet. Majte prci. Dospím asi pôjdem. Dobrý. Je. Spali sa tu krúti dokola. Sa si nejde. Juj. Dejmo. Môj kryt. Neviem. Asi to moc dalo, joj. Ako padá. Čo tu takto chodí hrať, to je tamto. Tak tu je. Čau, Tejmo. To zase. Čau. A je. No, čau. Jsem na kladbě pro díly na Kristala. Tak ukaz. Chceš to tady ukázat? No môžeš. No, začneme u skleníku. Tady mám nové postavené, už tu mám nějaké vajčátka, cibulku, okurku, cisterničku, na vodičku. Pojď se mnou dodávku, ta moje, ta je vlastně, jsem ji koupil vlastně úplně novou, takže mám na ní nějaký 2 roky závodku, takže ta je v servisu.
Zetulek, No. 5211, jsem už si viděl. Závaží číslo 2, to mám nějaké menší. Ale tady mám tento obracák Mhm. na Big Bagy, Mhm. paletažní vidle, Mhm. na hnojivo, na vápno z metadu, Zetulek, tam mám na splátky ještě, Mhm. sečka, 3 metrovka. Super. Tady je ten tvůj krystal. Vidíte. Počkej, já ještě jsem zapomněl si dát tu kapotu, tak já ještě tak. Vlastně, co jsem zjistil, že vlastně tady, jak máš tu hlavu, tak vlastně Mhm. plast dá, takže jsem byl pro novu. Super. Takže to pak vyměním. Jo, to nakážeš. Ještě jsem to nemil, no. Tady mám vlečku, 5 tunů. Mhm. Tady mám menší silo. Tady mám tu moji sekačku od Patingu. Mhm. Umí menší, ja? Jo, říkal jsem, že mám menší, to je 265. Hm. Tady mám Sipmu. Nebyly tady stromy? Čo ja viem. Já tady nevidím stromy. Nevadí. Se vystřihne. No, Nevystrihne. tady mám pastvínku. Mhm. Asi nevím, co za čem budu mít. Ale je to pro krávy přichystané. Vlastně tady mám kravín. Já tam vždycky, já je tam právě musím pak převádět, no. Ale přistavná, Meproze, PN50, sklad na palety, balíky. A ještě tam mám brány. Vlastně mám pocit, že máš stejný. No a to je všechno. Super. Jau. Bacha! Ty si mi zatknul do sopora nosem. Jase. Jo, to je ten vlek s lampama. Počkej, já si jen zapálím. Čo to je šrot? Hm. To není šrot, ale trabant. Šrot je traba. Ne, to není šrot, ale trabant. Prna traba. Tá tabanka. No, to je všetko? Jsem vždycky naftu. Z krystala. Asi to je tak pojdem. Chceš hodit? Nie, to na prechádzke. No to tu už jazdia, ako čavom. Mhm. A to je koniec? No, to nájde. No, to je dostavka. Jen zbavehnu. Je to dokázu. No to je dotrpám normálne. Nevládne. Jo.
Môžem, ticho, rýchlo. Ja to tentokrát dokážem. Čo som proletel. Dobre, ja to nechám, uděláme. No. Tak co máme robiť? Čo tu pretiera? Zase mám bajkovačku. Asi jem si objednať. Kde sa na internet. Hop. Tak co tu máme? Vozidla, tam nechcem. Nástroje. Asi bude ono. Čo to písiky prodávajú. Zvieratá, to nie. Lišená a balíky. Tak co tu máme? Toto. Vlastne nie. Tieto mám, pretože nemám si dohodné subrakcie. Čo je na balíky. To bude kosárska, pani Bože. Kde som? To nechcem. 120, 90, 125, 125. Pekne. Zase si objednám. Asi. Mám to objednané. No to asi dneska, neviem. Tak si pojem dozadu, pozrieme to. To koryslo. Čo tu točíte? Nazdár, tady má. To je Jo, zasilka. Já tady totiž pracuji, já totiž dělám tady rozvostřed zasilek. aha. Ja chcem roznávačku. Tak mám to zajte budem riešiť. Otvorím. Je to zapalko. Tak. Jo. Tak už to zapojil. Dáme. Oj, pozor, na môj. Kúka. No, nevie byť. Toto. Ne. Tak. Tým budú vedieť, no.
Tak. Čo robí? Nazdar. No, co? Počkej, jsem ti přivez. Pivo. Jo, okej, Jen tak? okej. Neutekám, len idem preč, ticho nie je slabosť, je to liek, nech svet sa točí bezo mňa, ja mám svoj rytmus, svoju zem. Záverečný refrén, mesto je len tieň v pamäti, vidiek dýcha, drží ma tu, drevo horí, noc je čistá, ráno chutí po pokoji a vínu.